hry. PixArk. A jak to pixelový Ark, samozřejmě. Nevím, co dodat, že dinosauře, ale akorát tu ve v kostičkách. Ta stojí 34 euro, byl tam dodán, koukám, že zdarma. Zdarma tady je i soundtrack. A byl tady dodán patch, nějaký novej. A ten říká, že jedno ze tvůrců jistujících na vrchu potravní řetězce jsou dinosauře. Takže mu vsteku během, jestli takže nějaký dovětnosti opravení, které jsou myslí jako kapky. Výzva hráčů musí bylo starou jako bránu, nové stvoření Gigantosaurus, se ovládat, Spionosaurus, zajímavý, Holiday Dodo je zpět. No a 27. května jinak byla předtím update. Bohužel tady není virtuální synchronizace, což je docela nešťastný, protože mi pak strašně učí počítač a hlavně což teda je docela divný, že po 3 letech nebyli schopni tam dát virtuální synchronizaci. Divný. Takže my dáme single. Kai. O. Nebo to jaký rozdíl mezi Kai R a Pixel R. Můžeme se podívat potom. No, ty draci vypadají dobře, no. Vybereme postavu. Je to nějaký ticho. To vůbec nevadí. To úplně bude, nebo najednou asi. Tak. Takhle. Já to zdravej upřímně, no. Teď vytvoříme tady sekerku, nebo vytvoříme.
To je mi dříví, tak to jsem teda zvědavej. No. To mi až patě tady ta hra. No, kde je nějaký kámen, asi tady. Star. Thank you.
Aj, čo by to jedla? Uj. Pini lehce. Jo, ale já vůbec nevím, jak mám použít teda... Já to mám jako použít na ní, ale jako jak? Jaký to mám použít? Jaký to mám dát? A pak zoufalý. Ty vole, já fakt nevím. Já fakt nevím, jako tady jako dát drop item. Ale jakmile kliknu na to, tak to začne používat místo toho, aby to dala. Já tomu rozumím, ale nerozumím tomu, jak to mám udělat. Ale jak to mám použít, oni tady píšou, vole, že slačte ičko a aktivujte bot, ale jako jaký bot? Halo. A tady je to, když to použije. To je hezký, ale já to nechci používat, to chci. Ty. Já nevím. No si momentálně zaostalej. Na Cčko? Ne, ono to na to nejde ani najet, jako. Já se si budu se podívat na nějaký video.
prostě nevím. Já prostě nevím, já nevím jako. Mě tady po mně něco chtějí, ale já jim nerozumím. Tady mají tak divně přeložený. Ale mám aktivovat někde nějaký pointy, ty vole, kde jako? Já mám aktivovat pointy, ano. Mám aktivovat pointy, ale nemám to nikde jako. Tady, aha. Ale to tady nemůžu prostě napsat, jakým tlačítkem se to má použít. Bych rád, ale to nevím. Master of Taming. Já prostě nevím, jako, ať to vypadá jakkoliv, tak já nevím, jak mu to mám dát. Když na to ani nejde ne, to můžete rovnou použít. Já co když tam do té bedny? Moment. Sorry guys, prostě nevím. Nevím, jak to mám použít.